Kam patří žirafka? Tam. No, ano. Tam patří líšek. No, výborně. Tak. A kam patří hroch? Ne, vedle. Tak. Tam ho dej. Ne, tam ne, tady patří, ono je to skoro stejný. Tam to měla dobře. Tak. No, nech ho tam. A dál? Opička, kam patří opička? No. Ne, tady máš opičku, ne. Dej to do ruky. Tam patří knížko, tak. Nejde tam, nejde, ono jde to kde, to jde i máma, jde tam nejde. Tady máš sluňátko, tam dáš sluňátko. Tak. A tady máš stromeček, kam ho dáš stromeček? Vedle ne. Tam. Tak. Tak, šikovná. A zkusíte ještě jednou. Šikovná, Majdalenka. A ještě jednou.